Filip Čech, miláček publika a obrovský showman, je aktuálně ve vynikající formě a dočkáme se ho opět na gala večeru Way of Warrior. Hroch, jak mu mnozí přezdívají, má pod křídly organizace 3 vítězné zápasy. Ten poslední vyhrál na říjnovém gala večeru v Jilině, kde porazil slovenského Michala Kuzmu na body. Čech je aktuálně na vítězné vlně a na ní bude chtít jednoznačně navázat v Ostravě, kde bude zápasit před kotlem svých fanoušků. Jako vždy, můžeme čekat chladný nástup a zápas večera. Baví mě to, baví mě dělat hlavně skvělé zápasy a dělat to pro ty diváky, ukázat se, co ve mně je a prostě zápasit co nejčastěji a vítězit. Největší posun v tréninku cítím hlavně v mojí hlavě, že jsem fakt teďkom dobře nadstavený. Do zápasu jdu bez stresu, prostě jdu si to užít. Už se snažím prostě být lepší ve všech těch aspektech a takže nejvíc cítím ten posun prostě celkově, jak tréninkově, tak mentálně. Filip se zlepšil od posledního zápasu určitě v tom, že se více uklidnil, ujasnil si věci, které mu nefungují a myslím si, že jsme na dobré cestě, aby jsme ty zápasy dělali ještě kvalitnější, lepší a aby jsme nadále vyhrávali a drželi tu vítěznou šňůru, kterou jsme teď nastavili. Když se zavře klec, tak prostě přepnu do modu, kdy jdu vyhrát, jdu dělat skvělý zápas a neřeším vůbec nic, soustředím se jenom na boj a na mého soupeře. Aktuálně se zaměřujeme na přesnost, na sílu úderu a na to, co nám vychází, takže trénujeme, co nám jde, co nám v zápasech funguje a na to se zaměřujeme. Kopas je určitě ostřelený borec a vzkaz pro ně je takový, ať mě nepodceňuje, ať trénuje, ať je nejlepší sám sebe ve svojí verzi. Vzkaz pro něj predikce prostě zvítězit a vyhrát. Všechny diváky bych chtěl pozvat na můj zápas v Ostravě. Máte se na co těšit, přijdu připravený jako nikdy a jdu tam udělat pořádné brikule a bude to překvapení večera.